Jediný letošní dvouhvězdičkový český pohár žen v beach volejbale hostila brněnská Riviera. Pořadatelům ještě před prvním podáním přišla smutná zpráva. Do Brna nakonec nedojeli tuzemské nejlepší hráčky Hermanová se Slukovou. Prvně jmenovaná musela dát přednost léčení zraněného ramene. To znamenalo změnu ve startovní listině. Těmi nasazenými v turnaji jsou Máří Štochlová a Martina Meixnerová, čerstvé mistryně České republiky do 22 let. Tím pádem určitě velmi atraktivní pár, samozřejmě pár Dunárová, Resová, nebo i naše, vlastně jak Cebáková, Širůčková, tak Kulhánková, Pospíšilová. Určitě myslím, že diváky ty zápasy bavily. V utkání o třetí místo bojovala dvojce z pořádajícího oddílu Pospíšilová, Kulhánková proti páru Koldrová, Knoblochová. Zápas to byl velmi napínavý, ale nakonec se po výhře 2-0 na sety radovali hráčky Beach and Snow volej týmu. Rozhodla bojovnost určitě, protože tím vedrem se ty výkony tak nějak, bylo to takový na stejno prostě ty týmy. A rozhodla koncovka druhého setu teď, že jsme víc bojovali a asi to. Nehráli jsme na začátku úplně dobře, ale dneska po prvním prohraném zápase se nám podařilo zlepšit výkon a i když jsme nakonec až třetí a prohráli jsme v semifinále, tak ten výkon byl dobrý, byl bojovný a asi dobrý, můžeme být spokojení. Ve finále na sebe narazili Miroslava Dunárová s Danielou Resovou a nejvýše nasazená dvojce Marie Sára Štochlová, Martina Meixnerová. Utkání plné zajímavých výměn nakonec vyhrály turnajové jedničky 2-1 na sety. Myslím si, že rozhodlo to, že holky spolu hrajou asi díl. Trénují spolu, my s Tančou jsme novej pár, myslím, že se na sebe tak trošku spolu hrajeme. Jsme se na sebe zbyli, no. No a myslím si, že to... Holky prostě byly lepší. Ukázalo se to v té koncovce, že mají spolu víc nahráno, víc natrénováno a v tom. I nás tam ubránili párkrát v té koncovce toho tiebreaku. Takže... Líp nás tlačili servisem, což nám se úplně nepovedlo potom v tom druhém a třetím setu. A potom se těžko brání a dávají body. Ať jednotlivé páry dopadly v turnaji jakkoliv, tak při teplotách okolo 30 stupňů jim přišla možnost koupání vhod. No, asi nenapadá mě ani kde ještě nějaký koupaliště, jako je to tady super, no, protože nevím, co bychom jinak dělali. Nemůžeme teď ani chodit, ani stát, takže koupaliště se fakt hodí. Jo, já myslím, že skvělý. Jako turnaj na koupališti, úplně úžasný, vyšlo počasí, trošku vedro, ale dobrý, takže já myslím, že úplně skvělý. To je naprosto skvělý právě. Jediný areál, kde to je možný, snad. A užíváme se tam, každým zápase tam super. Samozřejmě skočíme. Z brněnského koupaliště Riviera, Ondřej Strachota, Televize Spolu. Mladí fotbalisté z celé republiky si v tomto roce zahráli o pohár starosty města Modřice. Žákovský turnaj se na hřišti v městě jižně od Brna odehrál letos už po 20. K vidění bylo plno zajímavých utkání. Ze třetího místa se nakonec radovali hráči Sigmy Olomouc, kteří porazili první FC Slovácko 1-0. V závěrečném utkání pak změřila síly Slavia Praha s Baníkem Ostrava. V základní hrací době skončil finálový zápas remízou 1-1 a tak o vítězství museli rozhodnout pokutové kopy. Z vítězství v turnaji se tedy nakonec radovali kluci z Baníku Ostrava. Trenéři obou finalistů se s námi podělili o dojmy ze hry svého týmu. Řekl bych, v semifinále jsme dotahovali nebo otáčeli utkání ze Sigmou, nakonec jsme na penalty postoupili. Ze Slavii jsme měli, troufnu si tvrdit, jsme byli určitě horším týmem, ale rozhodla taková ta bojovnost a touha vyrovnat, což se nakonec podařilo a na penalty jsme dokázali zvítězit. Co nás těší je ten výkon, který se posouvá a který nás těší. Myslím si, že jsme v každém zápase byli dominantnějším týmem a to je to, kvůli čemu jsme sem hlavně přijeli a ten vlastně výsledek konečný je smutný, ale to vše bolí. Poprvé byla na letošním ročníku předána cena Josefa Šurala. Vítuš Krkoňovi z Baníku Ostrava ji předával bratr zesnulého fotbalisty Jakub Šural. Ať už týmy v turnaji dopadly jakkoliv,
tak ze všech stran byla slyšet chvála na organizátory a nechyběla dobrá nálada. Vím, že byl určitě problém ten turnaj zorganizovat, protože spoustu týmů odřeklo na poslední chvíli, ale jsme určitě rádi, že to uskutečnilo a že jsme tady ty 3 dny mohli strávit a zahrát si fotbal. Moc jsme si to tady užili, skvělý 3 dny. V podstatě jsme si vždycky chvíli odpočinuli, hnedka jsme šli na to, pak jsme měli půl dne pauzu. Organizační tým, který tady byl, fungoval neskutečně. Měli jsme ten největší servis, co šlo, takže za mě pozitivní. Z Modřic Honza Sadílek, televize Spolu.